Takže zdarec, já vás zdravím u dalšího videa. Bohužel mám problémy s kompem, nemůžu natáčet, nemůžu nic. Nejspíš to vypadalo na zdroji, takže jsem pořídil novej. Tak snad. Měl jsem 750, ale asi prostě odešla, protože i napětí tam prostě neudrží ani 12, ani 5, ani 3 volty prostě napětí neudrží, takže uvidíme, uvidíme, jestli to pomůže. Takže jdeme si to rozebrat. Ať se to teda stříhne. Na tuž, co ty tam děláš? Ježíš, ty mi to tuž je to nedělá. Ty taky něco otvírala, vejte nejradši. Jaký to je? To je balinko. Takže... Tady to máme. Jaký příslušenství. Kabel. Kabely. Jaký manuál. Čekal jsem to teda upřímně větší, je to na můj klasický rozměr, to je nějaká 350, ale je opravdu jako těžký. Jo, tady jsou nějaký specifikace. Necháme ho trošku, že je úplně zmrzlej z Alza boxu, takže ho necháme trošku aklimatizovat. Ať se nám chlapík, ten zánky, až vlhkej skoro. Takže jo, já jdu rozebírat kompa, jdu to tam nacpat, no a pak si povíme, jak to dopadlo. Takže jo, starec.